Dobrý den, dámy a pánové, tady je Jana z ilearncheck.com a mám pro vás ještě další cvičení ke zkoušce na úrovni A2, kterou musíte udělat, když chcete v České republice dostat trvalý pobyt. Budou to hlavně cvičení k úloze 1, ale i nějaká další, která nám ještě zůstala v příručce, to je v oficiálním učebním materiálu, který najdete na stránkách www.zkouškaa2.cz. Na co se dneska podíváme? Jak už jsem řekla, hlavně na nějaká cvičení k úloze 1, ale také uvidíte pár cvičení k úloze 2 a 4 a ještě další cvičení, která vám pomůžou při přípravě na zkoušku. Jestli se vám moje videa líbí, můžete mě podpořit taky tím, že si koupíte něco na www.janaslav.cz. Ke zkoušce pro trvalý pobyt na úrovni A2 tam najdete například materiál Mluvení úloha 1, 330 otázek a odpovědí, anebo Mluvení úloha 2, 50 dialogů. Předem děkuji za váš nákup. Cvičení k úloze 1. V úloze 1 musíte odpovědět na 10 otázek. Pojďme si spolu zopakovat tázací slova. Toto je cvičení ze strany 103 v příručce. Váš úkol je spojit tázací slovo a odpověď. Otázka číslo 1 je příklad. Můžete teď zapauzovat video a zkusit najít odpovědi sami. A potom poslouchejte a kontrolujte. Takže například, jestli je otázka kde, odpověď může být v Praze. Kdy? V roce 2017. Proč? Protože... A věta pokračuje. Odkud? Z Vietnamu. Kam? Do České republiky. Kudy? Doprava a pak rovně. Tady malá pauza. Někdy si studenti nepamatují nebo nerozumějí, jaký je rozdíl mezi kam a kudy. Když se zeptám kam, zajímá mě cíl cesty. Když se zeptám kudy, zajímá mě ta cesta, to znamená způsob, jak se můžu někam dostat. Například, kam jdete? Jdu na nádraží. Kudy se jde na nádraží? Musíte jít doprava a pak rovně. Jdeme dál. Jak? Dobře. Kolik? 1000 korun. Jak často? 2krát za týden. Jak daleko? 500 metrů. Samozřejmě, jako další úkol teď můžete zkusit udělat celé otázky. Tak zase zapauzujte, zkuste to a pak můžete se mnou kontrolovat. Příklady otázek. Kde bydlíte? Kdy jste přijel do České republiky? Proč žijete v Praze? Protože se mi tam líbí. Odkud jste? Kam jste se přestěhovala? Kudy se jde na zámek? Jak se máte? Kolik to stojí? Jak často cvičíte? Jak daleko je parkoviště? Další cvičení ze strany 106. Váš nový český kamarád mluví o své rodině a o práci. Co chcete ještě vědět? Ptejte se a použijte tato tázací slova. Můžete zase udělat pauzu a potom se mnou podívat na příklady možných otázek. Kdo?
Kdo je tvůj šéf? Kdo u vás doma obvykle vaří? Odkud? Odkud jsi? Odkud je tvoje žena? Kde? Kde bydlíš? Kde pracuješ? Kdy? Kdy chodíš do práce? Kdy jste se přestěhovali do Prahy? Co? Co mají tvoje děti rády? Co musíš dělat v práci? Čím? Čím je tvoje manželka? Čím jezdíš do práce? Od kdy? Do kdy? Od kdy do kdy pracuješ? Od kdy jsi tam zaměstnaný? Kolik? Kolik máš dětí? Kolik vyděláváš? Jak často? Jak často pracuješ přes čas? Jak často jezdíte na dovolenou? Proč? Proč ses přestěhoval do Česka? Proč se učíš česky? A ještě jedno cvičení ze strany 109 v příručce. Spojte otázky a odpovědi. Otázka 0 a věta A jsou příklad. Například, jak se jmenujete? Jmenuji se Pavel Dvořáček. Můžete video zapauzovat. A teď správné odpovědi. Kdy jste se narodil nebo narodila? Narodila jsem se 12. března nebo 12. 3. 1979. Kde jste se narodila? Narodila jsem se v Hanoji. Kdy jste přijel do České republiky? Přijel jsem v dubnu roku 2009. Od kdy jste v České republice? Jsem tady od dubna 2009. Jak dlouho jste v České republice? Jsem tady 11 let. Jak často jezdíte do své země? Jezdím tam obvykle jednou za rok. Jak jezdíte do své země? Jezdím tam obvykle autem. Kam ráda jezdíte v létě? Ráda jezdím na hory. S kým obvykle jezdíte na dovolenou? Jezdím obvykle s rodinou. Co děláte v České republice? Pracuju tady. A teď cvičení k úloze 2. Doplňte správné slovo. Dobrý den, jak vám můžu pomoct? Co pro vás můžu udělat? Co si přejete? Potřebujete pomoct? Potřebujete poradit? A ještě cvičení k úloze 4. Tohle je ze strany 104 v příručce. Doplňte tyto věty. Mluvte o plánu na výlet. A já jsem přidala ještě jeden úkol, protože to musí být dialog v úloze 4. Přidejte otázku pro druhého. Příklad. Nevím jistě, jestli zítra bude hezky. Možná nikam nepojedeme? Tak, zase můžete dát pauzu, zkusit doplnit a já vám ukážu svoje řešení. Může být jiné než vaše. Vím jistě, že v sobotu jet nemůžu. Co kdybychom jeli v neděli? Myslím, že můžeme jet na nějaký hrad. Co ty na to? Je možné, že o víkendu bude pršet. Asi bude lepší jít do galerie nebo do muzea. Pochybuju, že v neděli bude hezké počasí. Myslíš, že bychom měli někam jet? Prý bude celý měsíc horko. Nechceš jet někam k vodě?
No a na závěr mám pro vás ještě 2 cvičení z příručky. V prvním jsou užitečné fráze a ve druhém výslovnost. Tyto fráze jsou užitečné, když máte u zkoušky nějaký problém. Takže co můžete v takové situace jsou vlevo, říct? Fráze, otázky jsou vpravo. Spojte situaci a větu. Je to cvičení ze strany 116. Například špatně vidíte na obrázek. A můžete se zeptat, můžu si vzít brýle, prosím? Nebo nerozumíte úkolu, nerozumíte, co musíte dělat. A proto můžete říct, omlouvám se, ale nevím, co mám říkat. Nebo potřebujete vysvětlit obrázek, nerozumíte, co obrázek ukazuje. Promiňte, ale nevím, co je na obrázku, řeknete examinátorovi. Další problém, neznáte nějaké slovo, nerozumíte. A řeknete, promiňte, co znamená tohle slovo? Možná potřebujete něco zopakovat. Neslyšeli jste, nebo jste slyšeli špatně. A řeknete, můžete to prosím říct ještě jednou? A nebo špatně slyšíte. A proto poprosíte, můžete mluvit nahlas, prosím? No a poslední je cvičení na výslovnost, také ze strany 116. No, jsou to trochu takové jazykolamy, takže možná i pro mě to bude trochu těžké, doufám, že tam neudělám chyby. Číslo 1. Máme málo máku. 2. Saša spišel, tiše přišel. 3. Na klavír hrála Klára Králová. 4. Čeněk čihák čistí čepici. 5. Bratr Petr pletl svetr. 6. Řehoř říčař řeže dřevo. 7. Na stole stojí sýr a sádlo se solí. 8. Vlastík tichý zaplatil 1000 korunou. 9. Zuzka sklízí zralou zeleninu. 10. Děda dělá dětem lodě. No a aby to bylo trochu zábavnější, můžeme to zkusit rychle. Máme málo máku. Saša spišel, tiše přišel. Na klavíře hrála Klára Králová. Čeněk čihák čistí čepici. Bratr Petr pletl svetr. Řehoř říčař řeže dřevo. Na stole stojí sýr a sádlo se solí. Vlastík tichý zaplatil 1000 korunou. Zuzka sklízí zralou zeleninu. Děda dělá dětem lodě. OK, tohleto pro zkoušku nepotřebujete, ale správná výslovnost je důležitá. Jestli chcete vidět ještě další užitečné materiály nebo videa nebo interaktivní cvičení, najdete je na www.ilearnczech.com a jestli už brzo budete mít zkoušku, držím vám palce, držím vám pěsti a přeju vám hodně štěstí. Mějte se krásně. Naschledanou.